Kučiny. Ale Radek Duda to trefil perfektně. Přesně za tyč. Říkám, těch 15-20 cm, kde golman v tom rozštěpu nedošáhne tím betonem a Radek Duda má obrovskou radost. Dvě branky, dvě nahrávky a vypadá to na debakl. A to nejsme ještě, nejsme v půlce, tady to vidíme. Švihem. Rána. Přesně, přesně, přesně za píče. Tomáš Ušvrda bezmocnej, pojďte se. Přesně na ten beton. Nádherná rána. Ale já si